Vážení diváci, je 8. dubna a já vás vítám na Dni pit v Letňanech. Tohle je zajímavá akce, kterou organizuje Ropit v Praze. Například tady je hodně autobusů, nejenom jako když den otevřených dveří v garáži dopravního podniku, tak je to jenom dopravní podnik. Jo? Tady je hodně dopravců, všichni dopravci a nejenom starý autobusy, asi 7 starých autobusů tady jezdí okolo, ale stojí tady i moderní autobusy, což se mi líbí, já mám rád moderní autobusy. Taky je tady uhříněvecký pivovar. Malý pivovar z Uhříněvce. A tak já se pokusím tady z toho něco natočit, zeptat se nějakých lidí a ukázat, co tady všechno je. Scania Omnilink. Tady to je ten autobus, který jsem zmiňoval ve videu o Arrivě Praha. Dneska je tu dvakrát. Jednou patří Arrivě, to je ten bílej, který byl v dětském videu. A tenhle ten už nepatří Arrivě. Ten si koupil Jakub Kinhardt, jako, který nejezdí v pit. A nabarvil ho do barev pit. Úžasný. Za náma stojí Mercedes, který patří dopravci Jaroslav Štěpánek, což je malej dopravce, který v tuhle chvíli v pražské integrované dopravě jezdí jenom 110. A máme tady řidiče toho Mercedesu, tak co nám řekne toho autobusu? Je to velice dobrý autobus, jezdím docela dost dlouhá léta a považuji to za nejlepší autobus, co vůbec tady na městské dopravě jezdí. No a v čem se jako projevuje to, že je nejlepší? Dobře se řídí, dobře je to odpružený. Tady za mnou je modrej Ikarus, který není kloubový. Jo. Je starý maďarský tady z Csendlóroci úti lakótelep. A taky mě zaujalo, že má takový ty trolejbusové dveře, jo. Ne takový ty tramvajový, ani ty moderní karosový. Tady jsme ve starý historický karose, která dřív dávno patřila dopravnímu podniku a dneska je to koupený někde na ukrajinských hranicích a jezdí to v Praze, takhle krásně staře vyzdobený. Stenbus je poměrně velký dopravce na východě Prahy a dneska tady má vystavený standardní MAN. Prostě perfektní design, můžete se na něj podívat. A standardní Urbanway, jo? To je zase jakoby takovej ten moderní, vysoký mýto, pokračovatel karosy. Abych nebyl jenom nekritický, jo, tak tenhle ten autobus z linky 436, která provozuje okresní autobusová doprava Kolín, vypadá zvláštně a je to originál, který vznikl někdy kolem roku 2005 na podvozku z Avie. Byl to prototyp, pak se jich vyrobil pár a tohle je vlastně jediná věc, která už tady v tomhletom designu jezdí v Česku. Vlastimil Slezák, který má svoji 954 a vyprávěl nám, že sice přestane jezdit tady tu 456, je to tanka myslím, ale bude jezdit na 316 a že má Ropit docela rád, že to je příjemný, když má ten závazek tady a bude stále ještě jezdit. We'll be right back.
náhodný fanoušek metrobusu, řekni nám, co se ti tady líbí na Dněpit. Tak mně se tady líbí to, že tady je vlastně tolik autobusů. Nejvíc mě třeba zajímá Čabajka, co tady byla, teďka tady bohužel není. A jinak se mi líbí, jak je to tady zorganizovaný, že tady je vlastně i hromada autobusů, můžu zapomínat na dětství a tak. No. A to by nejoblíbenější autobus těch, co tady je? Tenhle, SOR NC nebo NB 18. Co říkáte na práci řidiče u Arriva střední Čechy? Práce u Arriva střední Čechy je zajímavá. Autobusy taky super, ale plat řidiče autobusu u Arriva střední Čechy neodpovídá. Neodpovídá odježděným hodinám. V poslední řadě autobusů vystavuje ještě dopravní podnik ČSAD střední Čechy Arriva Praha. To jste všechno viděli, také jste viděli, jak jsme se podívali na dispečink Rapidu, kde jsou ty 4 zaměstnanci, kteří sledují provoz vlastně v celé pražské integrované dopravě. Zkusil jsem i pivo z uhříněveského pivovaru. Musím říct, že ta jedenáctka moc skvělá nebyla, taková průměrná. Takže doufám, že se vám naše video líbilo. Poprosím vás, abyste ho sdíleli, protože díky tomu se můžeme rozšířit i do dalších oblastí a rozšiřovat naše videa. Díky.